prognozy pro rok 2013 jsou zatím spíš opatrné. Kdy myslíte, že se ten trend konečně změní? Trend čeho? Té stagnace a toho, že ten vývoj nejde tak dobře, jak se očekávalo třeba před 2 lety. No, já si myslím, že už nikdy, protože ty nejlepší léta máme za sebou. No a musíme si zvyknout na to, že nás čeká stagnace, popřípadě mírný pokles nebo růst. Já si myslím, že ten strašák růstu, že furt musíme růst, proč, kam, už jsme vyrostli a Evropa, co se týká třeba spotřeby, spotřebovává nejvíc zboží na světě téměř. Takže to, že čeští spotřebitelé šetří, neutrácejí tolik jako dřív, nepovažujete za problém, se kterými bylo potřeba něco dělat? To je něco jiného, oni nešetří, oni se začali bát a proto méně nakupují, takže si myslím, že tady to by se mělo změnit, ale změní se to jedině tehdy, když přestaneme strašit právě tím růstem a dalšíma věcma, které zatím pořád poslouchají. Slyší sami špatné zprávy, tak prostě se bojí nakupovat. Takže kdo by s tím měl něco dělat? No určitě novináři, jako první určitě vláda. Bezvadný. Co vy osobně považujete pro svůj obor a konkrétně pro vaši firmu za největší úkol roku 2013? Tak my podnikáme, nebo naše firma Karlovarská korunní podniká v segmentu balených vod a to je segment, který se vyznačuje poměrně vysokou spotřebou a velmi špatnými maržemi. De facto nefunguje nám lídr trhu, který by měl tu cenovou úroveň nějakým způsobem více hlídat, takže vyrábíme hodně a málo z toho máme. Ale po roce 2011, který díky tomu, že Evropská unie má kvotovaný trh s cukrem, tak vlastně nejdůležitější komodita toho odvětví byla strašně drahá, tak se hodně věcí změnilo. A myslím si, že se změnilo pozitivně v tom, že ten cukr je tak strašně drahý, že všichni museli s tím obchodně něco dělat. A co se týče těch úkolů? Úkoly jsou takový, že na rozdíl od roku 2011 se nám nenařilo, jsme změnili firemní strategii a v roce 2012 už jsme dosáhli velmi pěkných ekonomických výsledků a věřím, že v roce 2013 dosáhneme stejných anebo mírně lepších než v roce 2012. Takže to je váš úkol, zlepšit ještě výsledky. A poslední otázka, konec konců i celý Retail Summit se zabývá moderními technologiemi, komunikací se zákazníky. Jakou s tím máte zkušenost? Tak samozřejmě moderní technologie, to není žádná novinka, to je evoluční proces nějakých posledních 10 let. Faktem je, že především internet naprosto změnil chování a jednání lidí, všech lidí. To znamená, dnešní spotřebitel může posurfovat na internetu a získat tolik informací o každém produktu, o každé službě, že potom může být rovnocenným partnerem i výrobci a diskutovat s ním. To je jedna záležitost. Druhá záležitost, že samozřejmě interní komunikace ve firmách se zcela proměnila a dneska už ty lidi spolu málo mluví a hodně si všechno posílají mailem a po síti. Takže ta změna je naprosto zásadní, změnila chování jak uvnitř firem, tak chování spotřebitelů a lidí obecně.